Takže ahoj děti a vítejte u dalšího dílu pořadu Učí Smaška, kde se dneska konečně přesuneme z Československa do světa. Děkuji všem, kteří mi minule psali do komentářů, jak se to učí na středních školách, jestli podle období nebo podle zemí. Ale problém je, že každý jste psali něco jiného, takže hádám, že se každý učitel dělá podle sebe, takže to vezmu podle zemí, jsem se nakonec rozhodl. Bude tam občas problém s tím, že se třeba nějaké směry, že se samozřejmě uplatňují ve více státech, ale s tím si nějak poradíme. A rozhodl jsem se, že začnu Francií, jednak proto, jak to mám za sebou. Omlouvám se všem spisovatelům a jejich pozůstalým, kterým dneska splzním jména. A jednak proto, že přece jenom ve Francii podle mě vznikaly ve druhé polovině 20. století ty nejproduktivnější filozofické nebo umělecké směry, jako je existencialismus nebo postmodernismus. Ostatně ve Francii vznikaly důležité směry i předtím, že avantgarda za první republiky naší. Tak a co se týče nějaké politicko-společenské situace ve Francii po druhé světové válce, tak bych řekl, že Francie na tom byla vlastně z těch západoevropských zemí snad nejhůř. Samozřejmě s výjimkou Německa. V tom ohledu, že jednak samozřejmě tam panovala celkem stejně jako v Německu nějaká ta kolektivní vina. No, samozřejmě Francie jednak se de facto nebránila Hitlerovi, o tom něco víme, a zároveň tam taky fungoval ten takzvaný vyšistický režim, no, to, což byla de facto kolaborantská vláda. No, problém kolaborace se často řeší ve francouzské poválečné literatuře, i když samozřejmě jako každá jiná země Francouzi měli kolaboranty i partizány nebo jakoukoliv jinou formu odboje. No, velká spousta spisovatelů nebo filozofů francouzských byla zapojená v odboji. I když samozřejmě v naprosté většině případů, takže jenom třeba tiskly nějaké legální tiskoviny, ale to samozřejmě bylo hrdinství ve své době. No, a tady ta nějaká kolektivní vina francouzská, opět stejně jako v Německu, vlastně až do 90. let se táhly soudy s různými válečnými zločinci. Možná i po 90. letech, ale přeci jenom ti lidi už umírají. No a druhý problém Francie po druhé světové válce byl ten, že ji začala dohánět ta její krvavá koloniální minulost. Že Francie byla po staletí koloniální mocností spolu s Portugalskem a Holandskem a Anglií a Španělskem. A zkrátka v těch dějinách francouzských kolonií došlo k strašné spoustě krvavých událostí, často i genocid. Že francouzský prezident Macron asi 3 roky zpátky přiznal, že má Francie na svědomí spousty zločinů proti lidskosti. A tohle začalo Francii dohánět po druhé světové válce a jednak se to projevovalo různými vzpůrami v koloniích. V Malajzii nebo v Alžírsku došlo hnedka po skončení druhé světové války k povstáním, při kterých zemřeli 10 000 lidí. A samozřejmě Vietnam, další bývalá francouzská kolonie, tak tam místní komunisti se zbouřili tak aktivně, že vlastně Francouze vytlačili, že v rámci indočínské války opět spousta obětí. No a potom ještě v 50. a 60. letech samozřejmě probíhala ta válka v Alžírsku. Že Alžírsko samozřejmě se chtělo osamostatnit. Ono oficiálně už to tuším nebyla kolonie, ale protektorát, ale všichni víme, že to jsou jenom různá označení, zkrátka kolonii. A tady při těch válkách v Alžírsku tuším, že přes 300 000 obětí na straně Alžířanů, kteří samozřejmě to měli těžké proti vyspělejší francouzské armádě. A jeden z mnoha následků těchto všech událostí bylo, že no takhle, Francouzi mají takové národní hobby už od 18. století, že velice rádi demonstrují a bouří se a pořádají revoluce a popravují krále. A tady ten zvyk národní se asi nejvíc projevil v květnu roku 1968, že rok 68 byl turbulentní po celém světě, my bychom o tom mohli vyprávět v Československu, ale ve Francii v tom květnu došlo k masivním protestům. Především je iniciovala akademie, no, levicově orientovaní studenti a intelektuálové a spisovatelé. Až budu mluvit o postmoderně, o lidech jako Derrida nebo Foucault, tak ti všichni se tohodle aktivně účastnili. A tam tuším hrozilo dokonce v jeden čas i, že začne občanská válka ve Francii a Charles de Gaulle uprchnul ze země, poučen osudy svých předchůdců, vládců Francie, v čele s Ludvíkem
Takže tohle všechno se podílelo samozřejmě na společenské situaci ve Francii a samozřejmě tu společenskou situaci reflektovala i literatura. No a co se týče nějakých filozofických a literárních směrů, tak tam nejzásadnější pojem samozřejmě je existencialismus. Za nějaké jeho předchůdce můžeme považovat německého filozofa Martina Heideggera, anebo opět Francouze alžírského původu Albera Camuse. A Albert Camus položil základy existencialismu už za války, jednak v eseji Mýtus o Sisyfovi a jednak v proze Cizinec. Teda v té eseji Mýtus o Sisyfovi ta esej začíná otázkou, že základní otázka, kterou by si filozofové měli položit, je, jestli spáchat nebo nespáchat sebevraždu. A už tady začíná rozvíjet ten, dejme tomu, ateistický existencialismus. No, totiž on píše o tom, že jakožto ateista si uvědomuje, že náš život není žádný, nemá žádný smysl a že se jenom plazíme ke smrti a snaží se vlastně nalézt, jaký je smysl života nebo jaký je smysl existence v takovém světě. A částečně dochází k tomu, že existence vlastně smysl nemá, ale nakonec teda dochází po vzoru toho antického Sisyfa, že který koná tu nekonečnou a zbytečnou práci, že pořád valí do kopce kámen, který mu pak vždycky sjede, tak dojde k tomu závěru Kami, že zkrátka asi musíme přijmout absurditu vlastní existence, ale smířit se s ní a být z ní šťastní. On končí tu esej větou, že si máme představit, že Sisyfos je ve své práci šťastný. A tuhle tezi potom převedl i na literaturu Kami do prózy Cizinec, kde opět teda sledujeme člověka bez emocí, který jen tak spíš pro zábavu zastřelí chlapa a opět jako jeho prostřednictvím sledujeme to, jak se vyrovnává s marností vlastní existence. A on nakonec si dá za cíl své existence, aby na jeho popravu přišlo co nejvíc lidí, aby ho co nejvíc nenáviděli. Opět tohle samozřejmě zjednodušuju úplně, jak maximálně to jde, ale celý existencialismus máme pokrytý na potítku v dlouhých videích dohromady, to nějaké 3 hodiny materiálu, takže pokud vás to zajímá dopodrobna, stačí si probrouzdat náš kanál. A další autor spojený s existencialismem, který už ho propracoval více do hloubky jako filozofii, byl Jean-Paul Sartre. A samozřejmě on to byl i prozaik a dramatik, napsal toho spoustu, ale nejznámější je jeho dílo Bytí a nicota, což je parafráze opět Martina Heideggera a jeho díla Bytí a čas. A v díle Bytí a nicota to fakt je taková bible existencialismu, kde zkrátka opět vysvětluje Sartre samotnou tu podstatu existencialismu. Protože on vlastně říká, že člověk nemá žádnou esenci, že neexistuje žádná vlastnost, která by byla společná všem lidem nebo která by charakterizovala nějaké lidi. No a takže říká, že vlastně my si tu esenci vždycky musíme vytvořit až v rámci svého života. Že my prostě sami musíme nějak vytvořit smysl našeho bytí. Jo, a jelikož on teda říká, že existence předchází esenci, proto tomu říkáme existencialismus celému tomu směru. Jo, a pracuje tedy s dalšími strašně známými pojmy, jako je vrženost do světa. No, teda, že my jsme vrženi z nebytí do existence a nikdo se nás neptá, kde se narodíme a komu se narodíme a tak dál. No, stejně tak mluví o věcech, jako že jsme odsouzeni ke svobodě. A je to plné takových často citovaných floskulí, že třeba, že peklo jsou ostatní lidi. I když teda zrovna peklo jsme ostatní lidi, nepochází z bytí ani co to, ale to nevadí. Tak. No a teďka zase teda k literatuře, co se týče nějakého toho absurdního pocitu marnosti vlastní existence. U spisovatelů to nacházíme třeba v dílech, já nevím, Patrick Modiano, je spisovatel, který s tím hodně pracuje. A pracuje i s tím, o čem jsem mluvil na začátku. Jo. Tematizuje druhou světovou válku, nebo tu válku s Alžírskem. Třeba proza Noční hlídka, jo, tam se právě vyrovnává s tím tématem francouzských kolaborantů s německými nacisty. Jo. A taky do téhle skupiny těch autorů existenciálních můžeme asi zařadit i Borise Viana. Samozřejmě
To byl autor za svého života, nepříliš známý a čtený. On vlastně si způsobil celkem potíže, když vydal takový provokativní pamflet nazvaný Na plivu na vaše hroby. On pak kvůli tomu skončil u soudu. Ale u Borise Viana samozřejmě nejznámější dílo, které opět měl znát každý člověk s maturitou, asi je Pěna dní. Jo, Pěna dní ta kombinuje jednak opět ten nějaký absurdní pocit vyrovnávání se s vlastní smrtelností i ze smrtelností svých bližních, ale zároveň se Pěna dní odehrává v takovém fantastickém nebo snovém světě, jo, kde ožívají věci a rostliny a zvířata a jsou rovnocená lidem. A taky je zajímavé, třeba i jazz se hodně projevuje v Pěni dní. Boris Vian byl taky znalec hudby. A tato knížka je taková kultovní záležitost, řekl bych, má spousty fanoušků po celém světě, kteří ji jmenují jako svou nejoblíbenější knížku a často se k ní vracejí. Mě osobně zas tak moc neoslovila, ale předpokládám, že to by vážně měla se znát každý nějak vzdělanější člověk, tuhle knížku. No a s filozofií existencialismu souvisí i další směr, dejme tomu literární, a to je absurdní drama. No, protože absurdní drama, všichni znáte jména, jako je Samuel Beckett nebo Eugene Ionesco. No a ještě vezmeme Samuela Becketta, což byl teda sice původem Irčan, tuším, ale psal francouzsky své nejznámější dílo Čekání na Godota, takže ho můžeme zařadit k francouzské literatuře. No, takže vlastně Čekání na Godota, to je vlastně jenom převod Kamisova mýtu o Sisyfovi na drama, jo, na divadelní prkna. A kde zkrátka sledujeme ty dva pány, kteří jenom čekají, až přijde ten Godot a on nepřichází a oni jsou jenom zacyklení v nějaké nekonečné smyčce absurdních rozhovorů. Opět na Godota jsem dělal celé video, můžete si to pustit. A další z těch francouzských absurdních dramatiků, už jsem zmiňoval Eugene Ionesco, nebo Ionescu, opět nenech se čte, on to byl Rumun původem. A obecně ve Francii byl strašně velkou část té intelektuální společnosti tvořili rumunští imigranti. Ani nevím, z jakého důvodu se zrovna ve Francii shromáždili všichni. A u Eugena Ionesca samozřejmě nejznámější jeho absurdní drama je Plešatá zpěvačka. A opět v Plešaté zpěvačce sledujeme rozhovor, nerozhovor dvou lidí, kteří se na sebe mluví, ale úplně se míjejí a ignorují se a neodpovídají, nereagují na sebe, jo, jenom si vedou nesmyslné takové monology jeden směrem jeden na druhého. Dodnes velice populární, hraje se, nebo aspoň se hrálo i v České republice celkem nedávno, už nevím v kterém divadle. No a samozřejmě tady hlavní asi nějaké téma Plešaté zpěvačky je selhání lidské komunikace. Jo, jenom zajímavost, co si teďka vzpomínám, tuším jsem někde četl, že Ioneska inspirovala nějaká učebnice angličtiny, která byla plná takových věc vlastně nesmyslných, které jako netvořily žádný příběh nebo tak. A jsem vzpomněl, jestli nevím, jestli někdo používá ta aplikaci Duolingo, se na tom učím, já se na tom učím jazyky a vždycky, když se dostanete do nějaké pozdější fáze, tak už to po vás hází takové ty věty, jakože na stromě sedí čtyři prasata a zpívají Marseillaise. Takže takovéhle různé absurdity jazykové inspirovaly Ioneska. Ale samozřejmě především ho inspirovala filozofie toho nějakého ateistického existencialismu. Tak, co se týče dalších nějakých nových směrů v literatuře, tak aspoň letmo bych měl zmínit takzvaný nový román, nebo také antirománse tomu někde říká. Jo, a to je forma prózy, která se bouří proti tradičnímu románu, proto antirománu. Ty prózy nemají vypravěče, nebo to je samozřejmě kontroverzní názor, že nemají vypravěče, ale zkrátka ten vypravěč nemá žádnou roli tam, pokud teda přistoupíme na to, že tam nějaký vypravěč vůbec je. Jo, nic nekomentuje, nedává o sobě vědět. Jo, fakt jenom vlastně sledujeme ten děj prostřednictvím takzvané fokalizace. Ale tomu se ve středoškolském výkladu někdy říká ten postup oka kamery. Že jenom vidíme, stejně jako bychom viděli ve filmu, ale ten nikdo tam nemluví, kromě postav. A ty romány často nemají ani děj a jenom kloužou tak po povrchu věcí. A já nevím, chybí tam jakákoliv psychologie postav nebo i motivace postav z autorů, nevím,
jak se týká, nevím, jestli řeknu správně, Rob Grier, jestli se to čte, Alain Rob Grier, ten se řadí k těm takovým ústředním představitelům antirománu i jeho teoretikům. Nevím, zmínit můžeme nejznámější asi od něj proza jsou Gumy. To je taková detektivka antirománová. No a samozřejmě další významný směr, který dodnes vlastně ovládá intelektuální svět akademický, je postmodernismus. I ten vznikl ve Francii právě v 60. letech do velké míry na pozadí těch divokých společenských událostí a protestů. A opět o všech autorech, o všech filozofech postmoderních, kterýka zmíním, tak už jsem mluvil na potítku. Jo, je to Roland Barthes, Jacques Derrida, François Lyotard, jeden z ústředních představitelů. Nebo někdo, o kom jsem ještě moc nemluvil na potítku, je Jean Baudrillard. O tom bych rád udělal někdy zase do budoucna nějaké další video, nějakou takovou tu video esej, něco podobného, jako jsem teďka dělal Smrt autora, kde Baudrillard rozpracoval tu svoji teorii simulákr. Simulákra jsou nějaké jako napodobenin, nějaké věci, které už ani nemají žádnou svoji předlohu. A tohle je strašně vlivná teorie. Mimochodem třeba sourozenci vachovští, nebo jak se jmenují, podle toho natočili filmy Matrix, že? Takže tomu bych se chtěl někdy vrátit. Ale v čem teda spočívá postmoderní filozofie? Opět, rozebíral jsem to v jiných videích, ale v podstatě ten středoškolský výklad by byl, že postmoderní filozofie vlastně odmítá jakékoliv velké příběhy, ať už politické, no, takže dejme tomu náboženství nebo ideologie, jako je marxismus nebo fašismus nebo i neoliberalismus. A kromě toho pro uměleckou postmodernu jsou typické věci, jako je mísení žánrů, mísení postupů brakové literatury s postupy hodnotné literatury. Samotný proces psaní se stává tématem v postmoderní literatuře. Ti autoři často už ani nepředstírají, že vyprávějí nějaký skutečný příběh, ale otevřeně přiznávají, že to, co dělají, je jenom nějaký literární experiment. Intertextualita je velice častý motiv postmoderní. Totiž, že ta díla odkazují na jiná literární nebo umělecká díla. Jo. Ať už očividně, nebo pomocí takzvaných aluzí. Jo, aluze jsou takové jenom nenápadné odkazy na jiné texty. A v literatuře se postmodernismus paradoxně nejdřív projevoval spíš mimo Francii. Že autoři jako Umberto Eco nebo samozřejmě náš Kundera. Ale později, především v 90. letech, už samozřejmě vtrhnul postmodernismus i do francouzské literatury. Projevuje se v dílech autorů, jako je Michel Welbeck nebo Laurent Binet, případně francouzský spisovatel českého původu Milan Kundera. Tak, samozřejmě jsem to celé projel jenom tak po povrchu, jak to jenom jde, ale říkám, vzhledem k tomu, že skoro všechna témata, o kterých jsem mluvil, máme pokrytá i v jiných videích, můžete si je pustit tam. A příště se asi přesuneme do Anglie.